a Dominik může začít. No tak já jsem Dominik, mám duchovní jméno Devakanandana Das, Devakinandana Das a jsem Krišňák, narozený v křesťanských Čechách, hledající Boha a nalezl jsem ho ve vědomí Krišny, takže se ze mě stal Krišňák. A trvalo mi asi 35 let, než jsem v podstatě tu svoji víru identifikoval. A v momentě, kdy jsem ji potkal, tak každý slovo, který jeden Krišňák řekl, se dotýkalo mojí duše, že jsem to cítil a připadal jsem si hned jako doma. A já vidím svět nějakým způsobem, nějakým konceptu. A když jsem se bavil s lidmi kdysi kolem, jak oni vidějí svět, tak oni ho viděli vždycky trochu jinak, než jsem ho vnímal já. A to mě jako mátlo. Nebyl jsem z toho úplně komfortní. Ale pak vlastně, když se objevilo, jako když jsem se dostal mezi Krišňáky, tak v podstatě jsem okamžitě se identifikoval a říkal jsem si, tak tady jsem doma, protože ty to vidějí stejně jako já. Takže takhle jsem se stal Krišňákem. No a musel jsem samozřejmě na to připravit rodinu, na tu změnu, že z ateistického Dominika se stane věřící Dominik, že se stane oddaný a začal jsem se vzdělávat ve vědomí Krišny a přijal jsem duchovního učitele. On přijal mě, to je důležité, to jsou vzájemně, že jo, nemůžu já přijmout a on odmítnout. A dostal jsem duchovní jméno a jednou jsem přišel do baru a potkal jsem tam křesťana a buddhistu. Výborně, děkuji. To byl ale zajímavý bar, že? Jo, je takový to, online. Co jsme si tam říkali, to by každýho zajímalo totiž. Imaginární bar online. A jak ty, Radime? Kde žiješ a jak jsi dostal k křesťanství? OK, to je dobrá otázka. A jako většina lidí v České republice, tak jsem nějakým způsobem byl k tomu vedený od malička. Moje prarodiče tak byli silně věřící a máma s tátou tak byli taky, ale už to bylo trošku ne tak intenzivní. Každopádně byl jsem vedený jako věřící člověk, katolík. A ano, chodil jsem do kostela a nějakým takovým způsobem jsem se snažil aplikovat život víry. Každopádně teď zpětně to hodnotím, že to byla spíš jako tradice, jako ve stylu, že bylo to hezký se takhle setkat s tou rodinou v neděli, šli jsme vždycky na oběd a bylo to vlastně fajn hrozně. A taky jsem byl v komunitě těch lidí, ale nebylo to něco, což bych teďka zpětně řekl jako osobní víra. A něco, co bych jako nějak rozuměl tomu do hloubky, ale prostě tak jsem byl jako naučený, obkoukaný, když se takhle řeknu. No a potom, když jsem byl starší, tak v pubertě jsem velice extrovertní člověk, takže jsem potkával různé lidi a poznával kamarády a protože jsem byl teda na té vlně víry, tak jsem poznával i lidi z různých denominací. Chodil jsem do různých sborů, mládeží a tak dále. A to, co bylo opravdu zajímavé, je, že každý měl úplně jiný způsob jakoby projevu víry. Jo, že ta tradice, nebo to, co se tam všechno dělalo, tak bylo odlišné. A tehdy mě to hodně zajímalo, proč to tak vlastně odlišné. A taky jedna z věcí, co jsem vám často viděl, bylo, že na mě to taky upřímně k tomu trošku svádělo, si říct, ale tak tady se mi to líbí víc, protože tady je to živější v tomhle. A tam není, takže vlastně my jsme lepší než ti druzí. A už jakoby tehdy začaly tady tyhle různé myšlenky, jakoby srovnávat se a tohle. A tehdy jsem si říkal, tyjo, to by tak přece nebylo být, ne? Nebo jako nějak se měl jako nějaké cítění základní,
že víc, než se nějak porovnat, kdo je teda lepší, nebo kdo to dělá líp nebo hůř, tak že spíš bychom mohli být jakoby rodina, nebo jako kámoši a prostě mít se rádi. Takže takhle jsem nad tím přemýšlel. No a potom, ano, měl jsem toho docela hodně, co se týče toho života víry, ale ještě stále bych neřekl teď zpětně, že to bylo úplně ono. Bylo to hodně o těch lidech, kamarádi, to je to, co mě lákalo. Jo, kamarádi a zážitky a English campy a různé takovéhle věci, kde jsme se potkávali. No ale co se stalo? Poté, co jsem dokončil školu a začal jsem poprvé vydělávat peníze, to bylo úžasné pro mě tehdy, tak najednou jsem si řekl, no ale co ten svět mě vlastně může nabídnout. Jo. Takže jsem začal hledat svoje uplatnění, svůj záměr, nebo vlastně co tady jsem, co mám dělat tady na tomhle světě. A začal jsem zkoušet a ochutnávat různé věci a hledal jsem vlastně, co teda mi udělá radost v tom životě, co mě posune, co je to, co mám dělat. Že? No a jak jsem hledal, tak jsem postupně začal více zaměřovat na ty materiální věci a protože jsme se hodně stěhovali, tak jsem postupně s těmi kamarády, s věřícími z minulosti už neměl tak žhavý kontakt a přirozeně ty myšlenky na tu práci, kariéru, materialismus, hudba, kapela, tady tyhle různé věci najednou vlastně přerostly v mém srdci a vyvýšil se ten materialismus znovu. Takže takhle najednou já jsem upozadil život víry a bylo období, kdy já jsem vlastně život víry úplně opustil. Už jsem vůbec nežil život víry. A tehdy, ano, si pamatuju, jsem hodně hledal úspěch a takovéhle věci, ale po několika letech, když mi bylo asi 26 zhruba, tak jsem zjistil, že ačkoliv dělám maximum, co můžu, tak ten svět, ačkoliv mám různé věci zažité, tak ale něco stále chybí. A nestačilo to. A furt jsem neměl odpovědi a nedokázal jsem vyřešit svůj život. Bylo tam mnoho věcí, které mě trápily a ten svět a ten materialismus to nedokázal nějakým způsobem nabídnout. A tehdy, ano, taky jsem měl takový možnost zažít určitou duchovní věc, když to tak řeknu. A mohl jsem si něco uvědomit, hodně jsem přemýšlel. A tehdy, co jsem udělal, je, že jsem si rozpomněl na život víry a rozpomněl jsem si na Boha a začal jsem znovu velice aktivně, ale tentokrát už s osobníma otázkama, osobním zájmem. Už to nebylo tak, že tamhle něco někdo dělá, tak já to budu napodobovat, ale už to bylo, já opravdu potřebuju vědět, co se děje. Já potřebuji opravdu rozumět. Já opravdu ty hluboké otázky potřebuji ve svém životě vyřešit, protože vnímám, že to je pro mě tak extrémně důležité. Takové volání jsem cítil, že teď je ten čas pro mě. No a tak jsem měl hodně otázek. A co jsem dělal je, že jsem využil ty kontakty z té minulosti a pokládal jsem otázky. Hele, a co toto, a co tamto? A častokrát mě řekli, tak pojď se pobavit třeba s mojím učitelem, ten, kdo mě vede, takže jsem se potkal i s různými pastory a takhle jsem se ptal. A hodně jsem zjišťoval. A tím, že jsem měl to široké spektrum těch lidí, které jsem znal, tak jsem mohl čerpat různý jakoby pohledy z různých těch denominací a tak dále. To říkám, jako v křesťanství to jsou ty církve. No a jak to šlo dál? Některé věci samozřejmě mi byly odpovězeny, ale pak tam byly věci, které mi odpovězeny stále nebyly a tahle žíznivost ve mně zůstávala. A poté, co já jsem dělal, tak musel jsem nějakým způsobem najít odpovědi. Že? Takže jsem opravdu hledal, kde to šlo. Až jsem se takhle jednoho dne potkal a narazil na lektora Církve jde teďka. Žiju život víry, nové nebe, nová země. A tehdy já jsem hodně opravdu dával úsilí, abych porozuměl a dával mnoho otázek a přicházely odpovědi. A jelikož tady, v tomto místě, ty odpovědi přišly, tak tehdy, co já jsem se rozhodl je, a tady opravdu je to místo, kde se můžu rozvíjet. A tehdy, co jsem udělal, že jsem začal rozvíjet svůj život víry a rozhodl jsem se, že budu žít život víry v Církvi Nové nebe, nová země. A proto jsem se také dostal i do tohoto bodu, kde jsem se i já stal lektorem, který nyní taky potkává věřící, nevěřící, dokonce i pastory a diskutuje a otevírá témata a snaží se každému přiblížit Bibli co nejvíce ke svému životu tak, aby
ať už má jakékoliv otázky, nebo ať už byl v jakékoliv situaci, nebo třeba i v situaci, ve které jsem byl já jednoho času, tak aby mohl taky uvidět naději, kterou jsem uviděl, cestu, kterou jsem já mohl uvidět a vydat se směrem, který pokud mu bude vyhovovat, tak aby si ho mohl vzít do srdce a jít a získat tuhle naději. Tak to je to, co teďka, na čím se opravdu hodně zaměřuji. Takže ano, takhle učím teďka Bibli, že by to bylo takhle dovoleno od Boha, jsem za to velmi vděčný. A ano, to je to, jakým způsobem jsem došel k víře křesťanství a můj život víry. Takže tak. 8 minut. Přesně 8 minut. No. Skvělý. Tak já jsem teda Honza. Co ty, Honza? Já jsem Honza, jsem z Plzně. No a k buddhismu jsem se dostal, protože když mi bylo 15, tak jsem se rozhodl být mnichem. Nejdřív jsem četl knížky o magii a říkal jsem si, že bych chtěl jako dosáhnout nadpřirozených schopností. A skrze to jsem pak začal číst knížky o buddhismu. No a z těch jsem se právě pak rozhodl, že buddhismus je pro mě nejlepší. Postupně jsem nabýval znalostí, ale ne moc přátel, protože jsem moc buddhistů neznal. Až když mi bylo 18, tak jsem napsal e-mail do jednoho zenového kláštera, že bych tam chtěl být mnichem, ale ty pak navrhli, že budu mnichem někde jinde, protože jsem byl spíš mě zajímala Theravada, to je vlastně jiná škola buddhismu, a takže jsem se dostal k lidem, kteří následují Theravadu, postupně dokonce i v Plzni. No a nakonec, když mi bylo 20, tak jsem odletěl na Srí Lanku a tam jsem se stal buddhistickým mnichem. Byl jsem buddhistickým mnichem 15 let a před 2 lety tak jsem dizerboval, protože jako mnich by to bylo příliš náročné tady studovat v Americe, něco, co už jsem měl rozdělaný jako mnich, ale dál to bylo náročné. Takže jsem dizerboval, teďka jsem jako laik, to znamená, už nejsem mnich. A při té příležitosti jsem se oženil a usadil a teďka teda pokračuju ve svém studuji poradenství, magisterský stupeň a dál pokračuju v meditaci a v učení a sdílení Buddhovo učení. Takže to je o mně a to je víc než dost pro dnešní setkání. A děkuji vám teda, že jste se ke mně připojili dneska a těším se na viděnou příště. Wow, super.